Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Dnes tu mám pro vás jednu zajímavou vychytávku, převážně pro vás, co chtějí mít pořádek v oblíbené hudbě. Asi znáte to, když máte v počítači nebo v mobilu velké množství písniček. Jenže většina stažených písniček nemá řádně vyplněné informace, nemá přidanou fotografii a tak dále. Vývojářům ze studia Wondershare již došla trpělivost a rozhodli se, že vytvoří aplikaci, která umožní jednoduché třídění vaší oblíbené hudby. Do této aplikace si jednoduše načtete vaši hudbu. Následně vám zobrazí současně dostupné informace k hudbě. Zjistíte, že vám třeba chybí autor nebo album dané hudby. Automatickou identifikací k hudbě se doplní veškeré informace a tak můžete vaši hudbu, předávání třídit dle albumu, autora či stylu hudby. Také můžete ručně dopsat informace k hudbě, kterou nelze identifikovat. Takto můžete upravit veškeré informace o vaší hudbě opravdu hodně rychle. Tuto aplikaci si můžete zdarma stáhnout kliknutím na odkaz v popisku tohoto videa. Je dostupná pro Windows a Mac. Doufám, že se vám tato fajnová aplikace bude hodit. Pokud se vám video líbilo, dejte sem like, sdílejte video svým přátelům a případně pokud jste tady nový, tak můžete dát ten pěkný odběr. Loučí se s vámi Zek a příště už u normálního top 5 videa, zatím čau.